vsadím se 1000 korun, jedu do skáčeš tenhle parkour. No tak jako to beru, přijímáš no. Máš výzvu? Přijímám. Dobře, to přijímám, no. Vidíš, hezký. A když to ty nedoskáčíš, tak já dostanu 1000 korun mimochodem. Jo. Ty jo, tak to se mi zatím zdá jako cože? Docela... To se mi zatím zdá jako docela lehký, jako. Nechci nic jako říkat, ale dokončil jsem to, tak jako kde je mých 1000 korun? Jako chci svých 1000 korun. No tak pojď, ne? Jestli chceš. Jo, tak jako to beru, jako 1000 korun zdarma, jen tak, jako. Začít jít tady dolů. Okej. Okay. Sedni si. Sedám. Reverse karta. No, ale já mám taky. Provodí. Jako co si o sobě myslíš, jako že vyhraješ? 6.5 hours later. No jako, já jako těch reverse kar jako mám hodně. Jako co si jako myslíš? Já to dám na 5 kol aspoň. Day 2. Tady mám, zatím. Day 3. Já chci těch svých 1000 korun, jako co jsi mi slíbil. Chci. Nikdy. Chci, jo. To je blbý. Jako, ale jako ty mi je dáš, protože já mám jako víc karet. Já jich mám víc. Ty si to možná neuvědomuješ. Tam klidně vyházím všechno. Že jo. Jako... Jak dlouho tohle ještě budeme hrát? Záleží na tobě, jak to teda vzdáš. Jako já nechci jako dávat tobě 1000 korun. Budeš muset. Já ti karet mám hodně. Jako to garantuju, že nebudu, bude. Jakoby. Jak to taky garantuju, že nebudu, jakoby. 12 o'clock midnight. To je jako... Nezdá se ti jako, že tam těch karet jako trochu hodně? Ne, nezdá. Mám bych ještě víc. Jako já taky. 3000 years later.